jsem tak dělal. Když jsem tak to prase, tak říkám. Yes. Ne, počkej. Nikdy jsem to mluvil, ale byl jsem vždy tak strašně rád. Když se známe chvíli, tak to bylo to nejvící. Chvíli, no. Když jsem to mluvil, tak that's the most important thing.
fogo. Trošku kliky měl. Zaplatí tomu Bolta, no, kterým to mám rychlejší. No tak on to poplat, no. On napsal tý... Já myslím, že on to teď můžu vyhodit, no. Gracias.
páska, ale... Zase pět, tyhle. Thank you.
Možný. Thank you.
že sa si rozmýšľal, že si poraď za to.
život. A na čo šálim, čo... Jsi dal 5 oštěn na 40, tak je ani jeden nezblokoval. Vystříhal, 5. No, ani jeden. Děkuju. Thank you.
Ty vole, já jsem skočil na nohu, ty vole. Pojď mu hudá zpátky, ty vole. Vlastně ty mu to vedeš hoříškem, na konci mu to dáš skorem. Yeah.
to na jednom stole, vole, ty by si to dal.